Motorola Razr 50 Ultra představuje aktuálně to nejlepší z nabídky ohebných smartphonů této značky. Vylepšena byla odolnost, výkon, displeje, nabíjení, tedy zkrátka vše, na co si lze vzpomenout. Učiněno však bylo pro některé také jedno kontroverzní rozhodnutí. Zda převažují pozitiva nad negativy, to prozradím v této recenzi. Motorola je, co se týče obsahu balení, tradičně poctivá a tak najdeme uvnitř krabičky nejen telefon, ale také pouzdro, poutko, adaptér i USB-C kabel. Výbava je tedy kompletní a zákazník nemusí investovat do dalšího příslušenství. Bonusem je pak i pro Motorola rovněž tradiční parfém, který ucítíte po otevření krabičky. Výrobce se tedy nebojí zaútočit na všechny smysly. Motorola Razr 50 Ultra je na první pohled podobná předchůdci, který se rovněž pyšnil velkým vnějším displejem a množstvím líbivých barevných provedení. Do redakce přitom zavítala nyní populární zelená varianta. Nutno dodat, že to v zelené Razru velmi sluší a výrobce trefil, pochopitelně ve spolupráci s Pantone, odstín, který je přesně na pomezí toho, aby byla radost se na něj dívat, ale zároveň nepůsobil ani příliš bláznivě, či naopak konzervativně. Záda z veganské kůže jsou pak jistotou spolehlivého úchopu. Oceníte je však například také v situacích, kdy si telefon položíte na pohovku s mírným sklonem, kde by vám běžný telefon se skleněnými zády velmi pomalu a nenápadně sklouzával až k okraji, než by spadl na zem. Oblast, kde Motorola zůstává věrná původnímu řešení, je integrace čtečky otisků prstů do vypínacího tlačítka na pravém boku. Umístění tohoto tlačítka i ovládání hlasitosti je přitom vyřešeno ideálně, neboť jej pohodlně nahmatáte jak v zavřeném, tak v otevřeném stavu. Samotná čtečka je pohotová, prst rozpozná spolehlivě a celkově jsem s ní byl velmi spokojen. Pochvalu si novinka zaslouží rovněž za kvalitní haptickou odezvu, která je důležitá nejen u takto drahých telefonů. No a na své si přijdou i vyznavači klasických fyzických SIM karet, ačkoliv je jedním dechem nutné dodat, že se do telefonu vměstná pouze jedna nano SIM. Další SIM karty lze v případě potřeby nainstalovat v podobě eSIM, což se hodí zejména v případě, kdy často cestujete. Zřejmě největší novinkou Razr 50 Ultra je kompletní voděodolnost dle IPX8. Tu jsem si během testování mohl vyzkoušet během divoké bouřky, ale také jsem telefon kompletně ponořil pod vodu či jej opláchl v umyvadle. Tímto krokem Motorola dohnala Samsung, jehož skládačky měly IPX8 jako první. V jiné oblasti, konkrétně viditelnosti rýhy v displeji, se pak Motorola povedlo Samsung možná i překonat, jak si povíme v další části. Zmiňovaná oblast, kde Motorola podle mě možná až překonala Samsung a jeho ohebná Včka, je rýha v oblasti pantu. Ta je u Razr 50 Ultra skutečně téměř neviditelná a takřka ji nelze nahmatat ani při přejíždění prstem v dané oblasti. Po rozevření obrazovky tak máte svým způsobem klasický telefon s velmi dlouhým poměrem stran. Nevýhodou podlouhlého poměru obrazovky zřejmě pocítíte během sledování videí nebo filmů, kdy bude po stranách, pokud video neroztáhnete, čímž jej ale zároveň zdeformujete, vidět černé pruhy. Naopak při čtení textů znamená dlouhý displej méně scrollování. Obrazovka je jedním slovem parádní, neboť má v podstatě vše, co si lze přát. Výrobce nezapomněl na nasazení LTPO AMOLED panelu, podporu až 165Hz obnovací frekvence, Dolby Vision i HDR10+, ale také špičkový jas až 3000 nitů. Jas je tak naprosto dostačující pro použití venku na ostrém slunci. V jednom případě jsem na telefonu na slunné terase zkoušel sledovat tmavý hororový snímek, který se z velké míry odehrává v podzemí. I v tomto případě byl obraz překvapivě kvalitní a dobře viditelný. Výtku nelze mít ani k tloušťce rámečků kolem obrazovky či mechanismu pantu, který působí jistě a udrží telefon otevřený v různých úhlech. Oproti předešlé generaci mi přijde pant jistější a celkově lepší. Telefon lze otevřít i jednou rukou, přesto bych z hlediska dlouhodobé životnosti doporučoval zůstat spíše u otevírání obou ruč.
Velkou chválu si zaslouží i vnější displej, který je nyní ještě větší a má konkrétně 4 palce. I v tomto případě se jedná o LTPO AMOLED s podporou až 165 Hz obnovací frekvence, HDR10+, i Dolby Vision. A také maximálním jasem až 2400 nitů. Stejně jako minulý rok lze tuto obrazovku používat v podstatě jako primární, neboť lze roztáhnout aplikace po celé ploše a je nutné počítat pouze s tím, že v některých případech mohou fotoaparáty zakrýt ovládací prvky. Alternativou je tak, což je výchozí stav, používat aplikaci jen v obdélníkovém okně nad fotoaparáty. Samozřejmostí je rovněž pěkně uživatelsky nastavitelný Always On režim, se kterým lze telefon vyšperkovat. O ochranu se v tomto případě stará Gorilla Glass Victus. Během používání Razeru 50 Ultra jsem několikrát ocenil kvalitní stereo reproduktory, jež postačí pro sledování videí i občasný poslech hudby. V zavřeném stavu dokonce výrobce připravil líbivou animaci magnetofonu na vnějším displeji, kterou si lze v nastavení aktivovat. Co se týče volání, je samozřejmostí možnost přijmout nebo ukončit hovor rozevřením nebo zaklapnutím telefonu. Vyrizovat hovory lze i v zavřeném stavu, avšak pouze skrze hlasitý odposlech. Ohledem na cenu novinky budou nepochybně někteří tak trochu ohrnovat nos nad použitým chipsetem Snapdragon 8S generace 3, který se výkonově nachází někde mezi Snapdragony 8 generace 1 a 8 generace 2. Zároveň je však energeticky efektivnější, což je s ohledem na velikost baterie, vzhledem ke konstrukci, velmi důležité. Dovolím si tvrdit, že běžný uživatel strádat nebude. Cílová skupina navíc rozhodně nebude každý den pouštět náročné benchmarkové testy či hrát několik hodin v kuse hry jako Genshin Impact, ale spíše ocení svižný multitasking, což novinka zvládá naprosto bez problémů. Zmíním rovněž zahřívání, neboť jsem telefon mohl používat i během několika posledních velmi teplých dnů, kdy venku panovaly teploty i přesahující 30 stupňů Celsia. Mobil je zvládal bez problémů, a to i když jsem pár minut natáčel 4K video. Jinou situací jsem však zažil uvnitř automobilu se spuštěným Android Auto. Obecně je známo, že bezdrátové Android Auto umí pořádně rozpálit takřka jakýkoliv telefon, zejména nabíjíte-li jej zároveň na bezdrátové podložce. V mém případě jsem se však spoléhal na klasické kabelové připojení. Během něho rovněž docházelo k nabíjení telefonu, celku logicky. Přestože bylo ve voze 22 stupňů Celsia a na telefon ani přímo nesvítilo slunce, byl na dotyk už dost teplý. Zhruba dvakrát se mi dokonce na displeji infotainmentu objevila hláška, že se telefon nadměrně zahřívá. Kombinace nabíjení a Android Auto tedy dokáže novinku alespoň v tuto chvíli potrápit. Situaci pomohlo vyřešit rozložení telefonu, aby se teplo lépe odvádělo. No a samozřejmě, že do budoucna to možná nějakým způsobem vyřeší softwarová aktualizace. Jinak ale velice chválím nasazení štědrého 0,5 TB úložiště typu UFS 4.0, což by mělo být snad už standardem u takto naceněných smartphonů obecně. Více než dostačující je rovněž 12 GB RAM typu LPDDR5X, takže starosti o svižný chod skutečně nemusíte mít. Motorola Razr 50 Ultra je osazena 4000 mAh baterií, či spíše dvojicí bateriových článků. S jejíž pomocí jsem běžně zvládal 1 až 1,5 dne na nabití, přestože jsem novinku rozhodně nijak nešetřil, hodně používal vnitřní i vnější displej, hotspot, fotil a natáčel. Subjektivně se tak jedná o Včko s nejlepší výdrží na baterii, které má navíc další ESO v rukávu v podobě podpory 45W drátového nabíjení. Za půl hodiny lze tak kompletně vybitý smartphone nabít na 70% a plné nabití trvá přibližně 50 minut. Jedná se o skvělé hodnoty obecně, ne na poměry rozkládacích telefonů, i když pochopitelně rychlému nabití napomáhá také menší kapacita baterie. A jestli to právě představený Samsung Galaxy Z Flip 6 překoná, to ještě uvidíme. Kromě drátového nabíjení uživatelé jistě ocení rovněž 15W bezdrátové či reverzní bezdrátové nabíjení. Tak to můžete zachránit například vaši drahou polovičku se starším iPhonem, která si na výlet zapomene vzít kabel s Lightningem. V neposlední řadě chválím rovněž možnost limitovat úroveň nabití na 80%, což by mělo prodloužit životnost baterie.
Motorola Razr 50 Ultra je osazená třemi snímači, jejich složení však není tak docela běžné. Kromě hlavního 50-megapixelového fotoaparátu a 32-megapixelové selfie kamerky v ohebném displeji totiž výrobce nasadil již jen 50-megapixelový portrétní fotoaparát, no a na ultraširokouhlý objektiv se nedostalo. Zpočátku jsem byl z tohoto řešení trochu v rozpacích, neboť dnes vídáme ultraširokouhlý objektiv i u těch nejlevnějších telefonů. Postupem času mě však novinka, dá se říct, přesvědčila o tom, že to zapadá do stylu tohoto zařízení a do záměru tvůrců. Stylové ohebné Bčko si totiž pravděpodobně nepořídí nadšenec do focení, ale spíše uživatel, který ocení možnost pořídit pěkný portrét. Navíc musím konstatovat, že výsledné portrétní fotografie vypadají skutečně dobře, ať už se jedná o vyobrazení pleti, celkovou barevnost či efekt hloubky, respektive oddělení objektu od pozadí. Překvapil mě například portrét Huskyho, kdy nedošlo k tolik častému ořezání uší, které se telefon již rozhodne částečně rozmazat, namísto toho zde dochází spíše k postupnému rozostření, podle mě ale na přijatelnou úroveň. Pochopitelně existují i lepší portrétní fotomobily, avšak s přihlédnutím k hodně specifickému zaměření tohoto modelu jsem byl spokojen. Chválit ale budu i hlavní snímač, který má zajímavé parametry a záběry z něj jsou na velmi slušné úrovni, co se týče barevného podání, nastavení expozice i množství detailů, přestože se v nich nezapře rukopis Motorola, která má například stále tendenci některé snímky digitálně doostřit, což nevypadá vždy úplně dobře. Těšit se každopádně můžete i na slušné snímky za zhoršených světelných podmínek a podporu záznamu 4K videa s 60 fps. 32-megapixelová selfie kamerka pak kvalitou plně postačí. Ostatně využívat ji budete zřejmě jen kvůli videohovorům, i když ani to vlastně není úplně potřeba. Potěšilo by mě, kdyby se jednalo o kamerku integrovanou přímo do displeje, která by byla na první pohled neviditelná, čehož bychom se snad mohli dočkat u další generace. A tak to vypadá video natáčené na selfie kamerku, tedy tu v ohebném displeji Motorola Razr 50 Ultra. Maximálně můžete natáčet klidně ve 4K a 60 fps, ale tohle je video v 4K a 30 fps, ale vy byste to stejně nepoznali, protože tohle video natáčíme v 4K a 25 fps. Budeme-li novinku srovnávat s ohebným Bčkem od Samsungu, má jednu velkou výhodu v podpoře Smart Connect, neboli dříve Ready 4, což Samsung nenabídne. Uživatelé si tak mohou užívat pokročilou konektivitu mezi telefonem a monitorem či počítačem. Někdo by mohl za výhodu považovat rovněž v podstatě čisté prostředí Androidu doplněné o povedená gesta Moto, jako je aktivace svítilny, zatřepáním či spuštění fotoaplikace po otočením telefonu. Velmi spokojen jsem byl rovněž se svižností Androidu 14, který v době testování obsahoval aktuální bezpečnostní záplaty. Menší výtku lze mít snad jen k délce garantované softwarové podpory, která činí 3 velké aktualizace a 4 roky bezpečnostních záplat. Není to sice málo, ovšem konkurence nabídne i o několik let víc. Motorola Razr 50 Ultra oslní samotným designem s plnou voděodolností IPX8, ohebným displejem bez rýhy, ale také dlouhou výdrží s podporou rychlého nabíjení či bohatým obsahem příslušenství přímo v balení. Pokud se obejdete bez ultraširokouhlého objektivu, dočkáte se rovněž velmi slušné fotovýbavy v čele s dvojicí 50-megapixelových snímačů. V podstatě lze vytknout novince skutečně málo co. Snad jen ne tak dlouhou softwarovou podporu, jakou dnes vídáme u podobně drahých vlajkových telefonů některých značek. I přesto bych pořízení Razr 50 Ultra vřele doporučil, zejména pokud hledáte stylový a neotřelý smartphone. A pokud vás novinka zaujala, tak mám pro vás jeden tip, jak ušetřit nějaké peníze. Na mp.cz můžete získat k tomuto telefonu jako výkupní bonus 3000 korun. Díky za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. Do komentářů klidně napište, jak vy vnímáte novou Motorola Razr 50 Ultra, jestli o ní uvažujete, nebo třeba půjdete spíše ke konkurenci. A já se na vás budu opět těšit u dalšího videa nebo článku na mobilne.cz. Tak zatím ahoj.